Metalik z 1-0-2. Zdá se, že jsem tě dostal. 1-0-2 i s tím vkusně vyvedeným hasicím přístrojem, tak jak to dobově bylo, prostě veteránská formulka se vším všudy. Alex Záleský za volantem. Za volantem. Karla Bergera a jeho... Tým Radek, MTX 1-0-2, Radek Záleský na třetí místo, Automotoklub EC Homo, Tomis 99, Formule Josef Hlavinka a na stupínek nejvyšší v týmu Karel Berger, Formule Koenig, Karel Berger. Takže Záleský, Hlavinka, Berger, to je pořadí prvních třech jezdců této kategorie 1400. Obsazené stupně vítězů, pan ředitel závodu Jiří Janák předává opět krásné poháry s trikolorou, to znamená tedy s naší českou vlajkou a opět věcné ceny. 21! 21! Gratulace, gratulace!